Ahoj, milí lidi, jmenuji se Nebuk a já vás vítám u dalšího videa. Toto video navazuje na předchozí část, takže pokud jste ji neviděli, klikněte na anotaci v levém horním rohu. Kobotničku na vás. Ty vole! Střílej! Kobotnici na vás. Hlavně mě nesundej. Tak dobrý. Já tady vidím plný prd odsaď. Tak dobrý. Počkej, ty do mě střílí? Ne. Ty to bych si přece nedovolil. I tamhle tank nevadí, ne? Ne, nevadí. Od kdy? Asi radši vystoupím, že to se mi nelíbí. Jak chci řídit toho drona? O čem? Cože? Jak chci řídit toho drona? No drona! UAV drone. No právě. Hehehe. Už řídíš toho drona nebo? Ne. Aha, tak to je divný. Oh, shit. Ta. Bom. Dej si čajík. Oh, jde se řídit, uhni. Jo. Hoho. Tak. Tož. Hej, co tam střílíš? Levím normálně. Bum. A když střílíš pravým, tak to ovládáš. Já vím. Uiii! Ale jen tlačíkem urychluješ. Tam je ten tank, ten je můj! Bum. Cože, není? Ne, je můj. To je hajzl! Nebo já jsem mu ten druhý cejde tamhle. Já se nevykoumal ten most totiž, víš. Oh! Je můj zase. Nesrač! Kde? On přišel dvě rány, hajzl. Ten je můj! Dobrý, můj tank kill. Jdeš. Cože? Vypni satelit. Jo, dobrý. Rychle, utíkej! Jump. Je, to je náš. To je náš, jo tam? Střílej ale. To je náš. Červený jsou naše. Protect the bump. Jak nic. Snaž se trošku. Rohata. Hej, nezávěd, že má krásné ruše. Já tam nedošáhnu. That's what she said, he said. Bum. Počkej, ono se tady to dá použít nějak granátomet, ale já nevím jak. Nedá, ne. Dá, ale musíš mít svoje granáty. Aha. Já mám fleše. Moc nepomůže asi. Že ale vydržej, co? Ty jsi měl nějaký bazuky. Já do nich nemůžu střílet chobotničky. Bohužel. Co kdybych ti střel do nohy? Co kdybych ti ustřelil palici? Očividně ti to nevadí. Že jsem ti provrtal nohu. To mi nevadí, že jsem ti provrtal palici. Asi tak 10 ranama. Pohoda. Snaž se, Blacky! Já nevím, oni se teleportují ty vrtulníky. Teleportu. A tomu... Já jako nedivím se tomu s tvým internetem. Nahoru můj net je briljantní. Dobrý. Chvíli napětí. Loading. Číká se na Blackyho. Počkej, teď je kascína. Kurva.
You're worried about real estate? We have guns. Let's use them. Relax, Shambi. We got it all covered. Bum. Oh, došel jsem na buk. Ne, to není možný, a mě se nečeká. No, dobrý, takových věcí mi to tady odemyká. OK. Aha, tak ne. No, dobrý, já nechci žádný skin z Team Fortress. Exit. Krucinhal! Tak, dobrý. Kudy? Blky, já jsem se zamotal. Jak jsi se mohl zamotat v takýmhle bytě? Dobrý, už jsem se našel. Úplně jednoduše. Ah, světlo. Jdu se nad auto. Řídím. Blky, pojď. Počkej. Já tu na svoje věci, ale fajn. Dobře. Otvrdit. Yeah. Bože, co jsi to sebral? Limuzínka. Pro slečnu. Čekej. Dělej. Zdržuješ. Chceš uvidět limuzínu? Máš tam jistý pro mě? Hejso. Ty nic nedělá. Get out! Ty vole. Ty krávo, to je dobrý. I like it. Jedem! Aktivuj úkol, jedem! Co aktivuješ? Fajn, já ho aktivuju. Duš! Nebo taky ne. Nic. Aj, buš. Bam! Duš! Oh, jak se prolít. Pum. Hele, policajti, duš! Zátaras, jo, Ty krát ten plamenomet je drsnej. Že jsi to sebral takovouhle příšeru. To je DLCčka. Aha. DLC. Oh, helikoptéra. Duš! Sakra, to si uvá rychlejc, než to jede dopředu. Duš! Budem flambovat banány. Ale nebo buky. Buky ne. Jo takhle, missions. Tak jo. Hehehe. Ale s těma policajtama za prdelí to asi nebude ono. Ale jo, pohoda. Uuu. Respekt plus. Duš. On se tak špatně řídí ten tank, ty vole. Čeho řídíš ty? Ne, on se špatně řídí, pač jakmile otočíš myší, tak to určí směr rovně tam. Duš. Bom. O, to jsou zátaresy. Jo. Jestli po nás jde nějaká stíhačka, hele. Cože? Vrtulníček, aha. Stíhačku dobrý. Mám taky. Ale na tu nemáme. To, barák. Já myslím, garáž. No, jakoby jo, no, pač. Je. Yeah. No, tak to moc nevydržel. Co se snažil? Duš. Jo, pohoda na férovku, že jo. Duš. Prosím vrtulníček, bum. Aircraft kill. Jedem, přidej. Duš. Hele, dekerský záterasy. Kdože? To, dekři, to jsou tady ti modří. Nekři? Dekři. Prostě Vietnamci. Takhle. Teda Japonci, asi spíš. Who the fuck cares? Jump! Ty vole, ty jsi skokan. Hele, máme to zase další tank, víš o tom? Ne. Duš! A vrtulníček. Duš! Další tank? Ty krávo, docela valej. Jo, v pohodě, přejdem ho. Proč ne, že jo, pohoda. Jsme hrozně daleko. Od čeho? Od toho místa, kam máme jet. Ne, jedno. Jedem! Tak střílej, já jedu. Jo, to je dobrý. To mě vyhovuje. Vrtulníček. Bum! Tank! Tank na 6 hodinách! Ty jsi to trefil a bylo to vážně 6 hodin.
však já vím. Myslíš, že jsem nějaký noob? O ne. Ale jako už bys ho možná mohl sundat, když už máš potočenou tu věž. No ty, já ani nevidím přes ten horizont, vrtulní kola. Který? Už? Že bys ho sundal? No, konečně. Jedem! Co ten tak dělá, ty vole? Já nevím, ty ho řídíš. Chudák policajt je. Ne, nechci. Juž! Bum. No, mě nespadí do vody. Já si nelet koupu. Že by nás dostali, kdyby jsme s tím ty spadli do vody. No, asi ano. Si nemůžeš jezdit pod vodou? Ne, to, ono ti to potopí. Ale červení. Duš! No, už nejsou. Jak oni se jmenují ty červení? Syndicate. Syndicate? Já nevím. To je daleko, jsem se nedostal. Myslím, že jo, ale nejsem si jistý. Ale tank. Co to je vůbec zadělo tohleto? Cože? Co to je vůbec zadělo, sakra? Za co? Za dělo. Jako co? Jako to tvoje? No, jako to moje. Nevím, co jaký laser. Co se stalo? No to už jsme dojeli? Jsme na místo určení. Aha. Jú. Ne, ty řídíš ty. Já vím, já myslím, že jsem o něco lepší v řídě. Tak jeď. Já se budu flákat. Že musíš udělat nějaký kafíčko, večeřičku, papáníčko, žrádílko. Je, už tam stavili zátarasy. Cože? Že už tam postavili zátarasy, hajzlové. Kudy jedem, tudy jedem. Doleva! Kurva! Nezničitelný svodidla. To takhle jedeš a čekáš, že ten strom spadne, když do něj narazíš. A... Jo, to se mi stalo ve Watch Dogs. Taková neskutečná rychlost, viď? Pojde na férovku, no tak strom to porazím, viď? Tak ne, no. Jo. Ty to dáváš. Laguješ mi hru. Jo. Skoro se strefil. Pro driving, jdou. Chceme to vytvůjně, nechceme. Ne? Store in use by partner. Dobrý. Víš, běž použij mechanika, už to nechci znovu. Cože, proč? Cože musíš. Dělej. Musíš vyjet ven, úplně. Vyjet dopředu. A teď už zavěj. Nějaký chytrej, ne? Ečko. Počkej, já ti ukážu. O, já mám 4000 vlastně, počkej, co jsem tam měl minul, počkej, já ti ukážu. Ne. Co jsi měl předtím, sakra? Nevím, prostě je to nějaká brýni. Ne, to nebylo ono. Co jsem sakra měl předtím? Ne. Já nevím, já tam něco cáknu. No teď jo. Takhle. Ano. Utrtil jsem strašně hodně. Jedem. Ty vole, ono mě to vyhodil z auta. Jo, mi taky předtím. Jsi to přebarvil. To je tuning, co? Tuning. Vyhodit. Hudbu. No tak. Sakra mě nejde vyprout hudba pitoma. Cčko nebo Xko. A právě proto mi nejde. Jo, aha. No, tady to už nastavím. Aha, oni si zpívají. OK. Dobře. Loguješ mi hru. Já nic. Kudy, kudy. Dobře, rovně.
Nějaká zkratka tady? Ne, dobře. Já nevím. Měl jsem si koupit nitro, tyjo. Abych mohl pořádně drandit. Jsi by se vybural. Ne, já jsem profesionální řidič. Zastav. Proč? Zastav, dělej. Ale ne uprostřed ulice u toho chodníku, no přesně. Já ti ukážu věc jednu. No. Čekej. NOM! Ty krávo. Tak to je drsá zbraň. To bych nechtěl nasrat. Tak na poli ty sedí. Nevedem. Aha, tak nic. Já mám rozdítelný stvou. Drift! Tak to je profíci. Dobrý. Dobrý den. Jednu kofolu, prosím. Oh. Co tady můžem dělat? Outfit. Že jsem skopil nějaký outfit. Aby byla prdel. Já můžu být hotdog. Nebo taky rytíř, nebo samuraj. Myslím, že si nechám pocmout. Except. Nazdar! Chceš fight? Chceš fight? Problém? Problém? Jejda. Je. Yeah. Co to je? To je nějaký halek nebo co? Prostě po mně. Já nevím, já se tím připravím, neboj. Počkej, já si najdu zbraň. Dobrý. Ne, space. Jo, problém. Problém. To ne, já ne. Co to je za buštíka? Jen počkej ty vy hajzlové. Bum. Jak čumí. Přebít to, ty krávo! Já musím... Finish. Finish him. Duš. Krávo. Finish him. Duš. Duš. Dobrý. Já jen, že se mě trošku míň... Aha, tak ještě pořád mám nějak trošku míň HPček, dobře. Jedem. Počkej, nemám čas, zabijím. Bles, dobrý. Kde seš? Kde seš? Blacky! Za tebou, blbečku. Blacky! Hořím! Nevadí. Jeď. Počkej. Dobrý, no, uvidíš, až vylezem. Rychle pryč. Já jsem viděl právě. Jo, dobře. OK. dobře, fajn. To jsme si pomohli. Nebyla tak úplně warf. Hop! Dělej, jeď! Udělané stromy. Sátaras? Aha, policajní, tak nic no. Ty to jsem dal zase řízení tomu pravýmu. To dávám, to co? Co jsme to sebrali za auto vůbec? Já nevím, já jsem se ro první auto sám ležel. Ale že pás vrtulník, zase. To je těch červených, jak se jmenuju. Morgrenisti nebo něco takového. Kokoti. Ty vocasy, který nemáme rádi. Dobře. Máme bez nikoho rádi. Kurva! Pff. Ne! Ty vole, potřebuji res? Já jsem hrál. Já jsem skoril. Dělej, resti mě! Resti to mě! To bouchlo celé. Takže to celé bouchlo. To je vůl! To je vůl, proč jsem už po druhý už v autě? Protože nemůžeš vyskočit, když začne hořet? Co se děje? Zase řídil Blacky, ty a dítě, jak to dopadlo. Počkej, předtím si řídil ty. To mi nikdo nedokáže. No, dobře. Okej. Okay. Tak, sebr auto. Dobře, tak nic no. Sebr auto, já mám pobyt. Oho, dobře. Jeď. Dobrý, přestaň si hrát.
Říkaj mi, co jsem dělal. Prahy. Jeď, ale... co to kurňa bylo? Čekaj, já umírám, hala. Kde seš? Jo, ty ještě nejseš. Nastup si, dělej! Ještě přeji, blížku. Dělej, nastup si! A rychle pryč. Je, počkej, oni nám vyhodili toho, kokota. No to ser, vole. My ho musíme vzít? Není na Skypeu, ho. A jo. Na Skypeu. To fuck jo. Dobrý. Teď jdu já, jo, sleduj. Popotničku. Už. To bylo moc daleko. Tak. Vidíš, takhle se driftuje. Ten slope tam buglej. Sruje vrtulník, dělej! Dělej, ať to se zaměří, ať to se zaměří! Po tebe. Ta chobotnička je úplně vedle. Chobotnička! Nejvíš si trefit. Dělej, dovnitř. Au, ty jsi idiot. Promiň. Já si je pozabím, protože nemám rád. Tak, dobrý. Ty jsi zablokoval chod. Dělej. Uhni, překážíš. Ne, ty překážíš. Dobrý. Zlato, jsem doma. S tebou je to zase v nervy, cože? Zablokuješ chod, ty jo, a člověk se nemůže dostat. Okej. Okay. Víče srank nap. Kouky, co jsem si vzal za nový oblek. No, nevidím změnu. Já game paused. Neberem. Cože? Nebeš pauzovat hru. Sorry, já jsem chtěl víc. Tap new mission available. No nic, asi už necháme, ne? Já nevím, chceš už toho nechat? No, už já si myslím, že mi dochází místo na disku. Tak počkej. Děláme něco. Co to kurňa bylo? Takže tam je cenzura. Aspoň to nemusím dělat já. Je tady chat in-game nějaký? Jo, někde tu je. Není. To nechci. Pod čím? Nevím. To nechci. Co děláš? Já nevím. Já, vole? Kde seš? Takový RPGčko. Co se ti stalo? Nic. Nestříjí do mě, vole. Proč ne? Nestříjí do mě. Proč ne? No, moc mi toho neudělal. Pojď van. Jo, chceš, abych šel ven? Fajn, dostaneš. Jo, tak kde seš, pojď. Jo, dostaneš. Počkej, tohle? No. Zpět, ještě chvilinku. Oh, textura. Blacky, kde jsi? Tady. Oh, shit. Nemůžeš hrát se inserou, dokud nemáš penetrátor. Nehaj se. Umírám, umírám. To je stráč, on se začíná regenovat. Jen počkej ty hajzle. Jen počkej zajíc. Penetrátor na tebe! To je hajzel, on to zrušil. Jen pačkej. Penetrátor na tebe. Hehehe. Ať sem! Nejdu! Eh.
Jo, těch tam je. Ne, mě došly chobotničky. Já si ti ukážu. Hehehe. Jsem čekal, že to je schopný hodit ty na sebe. Překážíš. To zapomeň. What the fuck was that? Jaký zaražený v zemi. Jsi idiot. Jseš v mém kufru. Kam jdeš? O, do prdela. Pro nějakou káru. O, do prdela. Jsi buzerám. Co teď? Ještě nahoru potřebu kousek. Dík. Cože? Ne, potřeba se hodit trošku víc nahoru. Čím sází granáty? Kvěčko nebo prostřední tlačítko. Dobře, tak to asi nebudou flashe. Dobře. Chytej. O, oh, jsem v textuře, drsný. Hehe. Jehehehe. Spálím ti tank. Ne, nic. Ty vole, zase sloup. Nezničitelnej. Skokánek! Jo, auta! S padákem. O, warp tu shore, dobře. Jo, tak. Pojď sem! Nějaký buzeran tady do mě střílí. Jsem si kvůli tady hlíš, haj. Kam žijedem? Co třeba... No, no to ti nevíde. Pam. Co tak řveš? Hehe, o! To je policajt. Ne! Proč je po mně hajzlové? Protože jsi buk. Aha. Ho! Já mám nápad. Ne, já jsem vystoupil omylem. Až se mi to sundalo. OK. Takhle pít a pít obírat. Aha, tak ty nic tak tohle neprorazím. Jsem se zasek. Fuck. Uh-oh. Hehehe. Ne, to jsem nechtěl. Proč to udělal? To nejhroznější auto. Co to je? Nevím, to je z jiný mise. Odměna. Aha. Nevím, jak se tomu dá říct odměna, ale... Za trest. Bude mě střílet. Proč je u policajti po mně, ne po tobě? Vacem! Ty jsi mi úplně... Já si spadnu dolů. Co se ti zdá? Tak jo, placáka, ty vole. Já bych potřeboval ten druhý barák, co to je náš, jakoby, druhá základna. No nic, asi myslím, že tohle video je dlouhý. Pojď sem! Je dlouhý dost. Jo. Kde seš? Já ti musím ukázat svůj nový prostředek.
dopraví. Já si myslím, že tohle asi pro všech stačí. Uvidíme se u nějakého dalšího Saints Row, pokud to bude s Blackie, pokud se nějak zájemně nepozabíme. A hele, ty počkej, ty jsi tady nahoře, jo? No, kde? Skoč dolů. Já nebudu skákat, proč bych skákal dolů? Dívej, co mám. Čekej. No, skoč dolů. Dělej. Už jí dole. Ne, ona je tam voda. Ne. Ty se varpni. Dělej, varpni se. Já nemůžu, už nemůžu. Hej. Vespa! Kde seš, tamhle? Tady! Já tě jenom vidím, jak lítáš kolem. Nažár, nasedni. Já nevidím, na čem seš. Jak to? Nevím, prostě jenom lítáš kolem. Já ti tu vidím jako stojící postavu. Aha, dobře. V čem seš? Tady. Tady jsi do mě naboural. Počkej, ty jsi na té vespě. No. Já tam vidím nějakého chlapíka. Yeah. A už seš tam. Nastup si. Ne, já nemůžu, to je jenom pro jednoho. Noob. Ty vole. Do košíku, ne, by si sednul. No nic. To je všechno, naše bude jít nějaký Facebook a Twitter. A lajkujte pro Blackyho, protože je černý. Cože? Ahoj. Čau.